Ahoj, tady Honza. Jak jste asi poznali, právě se nacházíme v butiku značky Robot. V dnešním díle se podíváme na jednotlivé modely, ale ještě dřív, než se podíváme na hodinky, tak vyspovídáme zakladatele značky Josefa Zajíčka. Kdyby se vás mohlo zeptat, jak vás vlastně napadlo založit značku hodinek? To má dlouhou historii. Já už podnikám přes 30 let, de facto dá se říct, a vyrůstal jsem v Mladé Boleslavi, takže jsem úzce spojený s automobilovým průmyslem, takže jsem se nabízelo, začal podnikat v automobilovém průmyslu a docela to podnikání v těch 90. letech, nebo 93 a 4 jsem založil společnost první. Ale jak se to rozvinulo, takže jsme se stali jedním z největších dodavatelů do automobilového průmyslu, ať to byla Škodovka, BMW, Mercedes a tak dále, všechny vlastně dá se říct značky. Tak to podnikání, to prostředí, který tam panuje, mě omezovalo v mým nějakým rozkvětu, řeknu, a rozvoji nějakých takových ty svobodní činnosti. A vždycky jsem měl jako škatulku, že musím dodávat ten konkrétní díl za ty do konkrétních podmínek a nemohl jsem jako to rozvíjet dál. Tak jsem si furt říkal, že bych chtěl něco zkusit hezkýho, českýho, protože jsem takový patriot, rád podporuji český průmysl, Českou republiku, takže bych chtěl, jak jsem říkal, něco hezkýho a přemýšlel jsem, do jakého oboru bych mohl vstoupit, kde bych si mohl ovlivňovat celý ten řetězec. Myslím tím od nápadu, design, konstrukci, výrobu, obchod, marketing. Je to úplně jiná disciplína, než jsem byl zvyklý, ale bavilo mě to a chtěl jsem to zkusit, takže jsem to zkusil. A zrovna tenkrát přišla nějaká myšlenky, nápad, nabídka, vstoupit nějakým způsobem do hodinek, ale rozhodnutí už padlo, takže jsme založili Bohematic SRO společnost, kde jsme byli nějakým podílnictví vlastně a každý měl svoji nějakou úlohu. A to bylo vlastně to rozhodnutí padlo, si pamatuju do dneška 28.10.2018, když jsme měli 100 let výročí Československa nebo České republiky. Takže jsme se dohodli, že do toho jdeme a šli jsme do toho. A na to bych navázal moji druhou otázku. Vy jste vlastně zmínil, že jste značku založil pod názvem Bohematic a nyní se jmenuje Robot. Tak jenom jestli bychom mohli přiblížit, proč tomu tak je? My jsme tenkrát vlastně se bavili o nějakém názvu, který zvolíme, a Bohematic je Bohemie, Česká republika, a tik jako tikání, takže Bohematic, přišlo nám to vtipný, dobrý. Měli jsme v záloze, v šuplíku jsme měli ještě pár jiných jmen, názvů, ale ty jsme ještě nevytáhli. Ale když jsme rozjeli to teda s tím Bohematicem, tak teda k mému překvapení během pár měsíců vlastně nás napadla konkurence. Přitom, když jsme registrovali tu značku, v České republice proběhla registrace v pořádku, pak v Evropské unii a tam sídlící úřad je ve Španělsku a pak jsme to rozjeli dál, ale v tom Španělsku nám to vlastně de facto zakázali a nepovolili nám registraci té značky jako toho brandu Bohematic, protože ta konkurence nás napomínala tím, že dělali nějakou edici před 20 lety Boheme. A my jsme nedokázali prostě tomu mezinárodnímu evropskému úřadu vysvětlit, že my jsme Bohematic jako Bohemia a oni jsou Boheme a jako od Boha. A prostě tyhle ty dvě slova, takže musím říct, že český úřad, registrační úřad nás podržel, ten to řekl jednoznačně, to jsou oddělený vlastně názvy, ale ten evropský ne. A co mi přijde ještě zajímavý, že vy jste vlastně začali za dob hlubokého covidu, jaký to je rozjíždět novou značku, projekt a s takovými omezeními? Když rozjíždíte novou značku a ještě hodinky, tak to potřebujete těm lidem ukázat, sdělit, navštívit je, pozvat je a tak dále. A to v době covidu nebylo možné. Takže my jsme opravdu v červnu 2020 měli první prezentaci, kdy ten covid, ten jarní, ta vlna přešla. Teď se nevědělo, co bude, bylo už takový jako meziobdobí klidu, takže se dovolovalo jako setkávání, takže jsme měli prezentaci asi pro 100 lidí. Vůbec, že jsme tady, ukázat tady v Praze. A pak vlastně v létě to zase ta druhá vlna, ta podzimní, de facto září, takhle nějak září, říjen se zase uzavřela ekonomika a nesmělo se vůbec navštěvovat. Takže to nás docela pozlobilo, můžu říct i poškodilo, protože, jak jsem říkal před chvilkou, my jsme museli jezdit za těma lidma a ukazovat jim to. A ty lidi nás nepřijímali, jako to tenkrát si pamatuju, že bylo to období, jsme tam zavolali, tak hele, je covid, nejezděte radši, jako buďte, jo, já přijdu za půl roku. A jak momentálně třeba teďka, jak jste na tom zahraničí? Jak je pro vás důležitý třeba trhy jako Amerika, Japonsko a takhle?
My teda hlavně budujeme ten český trh, protože jsme česká značka, český lidi, na tom nám hodně záleží. Jde to malejma kručkama dopředu, ale už můžu říct, že po těch 4-5 letech, co jsme na trhu, že lidi, když se řeknou český hodinky, tak vědí prim a už část těch lidí, nechci říct většina, ale velká část, už ví, že je nějaký robot. Co se týká toho zahraničí, je to těžký. Za prvé jsme ambiciozní, drahá značka, neznámá značka a v této branži lidi, když mají dát 100 000, 150 000 za hodinky, tak přemýšlejí, co si mají koupit a jdou na tu jistotu, že si koupí takový ty značky, švýcarský značky, aby to mohli ukázat, vyhrnout si rukávy a ukázat teda, že na to mají. Co se týká dealerů, tak snažíme se, máme jich pár, spočítáme je na prstou jedné ruky. Máme v Německu, teď budeme snad Ameriku otvírat, Benelux budeme otvírat, takže jsou to kusovky a je to náročná práce přesvědčit. Jo. Takže budování dealerské sítě je velký voříšek, to je pravda, ano. Já si myslím, že jsme se z historie a vlastně jak vznikla značka Robot dozvěděli celkem hodně. Teďka bych se určitě chtěl na nějaký ty hodinky podívat a na to pozvu kolegu Matěje Poncara, který nám určitě ukáže některé novinky a i stávající kolekci. Nyní nastal čas, abychom se podívali na nějaké hodinky. Já tu vedle sebe mám Matěje, butik manažera. A Matěj, pověz mi něco o modelech. Já bych to nejdřív rozkouskoval, kdybys mi uvedl nějak ty modely, jak jdou po sobě a pak bychom si mohli podívat i na nějaké třeba vaše limitované edice nebo novinky. Určitě. Vezmeme to po pořadě, to znamená, začneme se věnovat našim nějakým standardním modelům, přesně jak si řekl, a pak se přesuneme k nějakým buď to novinkám, limitovaným edicím, po případě i nějakým modelům, který se chystáme dělat do budoucna. Takže dovolím si začít. První modelovou řadu, kterou jsme vlastně vydali, jsou hodinky Graphic Sutnar. Jsou to hodinky příručky vlastně s datumem, dělaný jednoduše, ale zároveň propracovaný do detailu. Jmenují se Graphic Sutnar podle pana Ladislava Sutnara, vlastně designéra, který žil v minulém století. Byl to český designér, který ale emigroval do Ameriky. Ty hodinky samozřejmě na sobě nesou spoustu prvků, které odkazují na tu jeho tvorbu, ať už to je ten samotný název těch jednotlivých barev, které jsou například Walrus Silver, Elephant Blue, což byla vlastně taková sada hraček, který on vlastně vyráběl. Tak podle toho jsme pojmenovali takhle v angličtině ty jednotlivé modely. Jinak teda hodinky samotný jsou velice reliefní, ten číselník velikost 42, je tam taková drobnost, kterou rád vždycky zmiňuju. Ten číselník samotný spolu se strojkem se vlastně vkládá do těch hodinek zhora, je to takový neobvyklý, nedává se ze spoda, proto vlastně i ty šroubečky, které jsou tady na té objímce, nebo můžeme říct lunetě, tak jsou skutečně funkční, nejsou to designové šroubky. Ty hodinky jsou z oceli, jak vidíte vlastně jsou i pískovaný, to znamená matný. My je vyrábíme aktuálně v 5 základních barevných variantách a je to, dá se říct, jeden z našich nejprodávanějších modelů. Co se týče třeba takové rezervy nátahu u toho strojku? Určitě. Rezerva nátahu tady toho strojku, který v tuhle chvíli je teda Eterna, má vlastně 65 hodin. Takže při tom plném natažení těch 65 my garantujeme, z praktického hlediska můžu do sebe říct, že to vydrží až do těch 70. Jo, takže v pátek odložím, v pondělí si beru hodinky, které ještě samozřejmě pořád jdou. Přesně tak. Je to samozřejmě velice výhodný pro tady ty lidi, kteří ty hodinky jsou zvyklí odložit, takže přesně jak říkáš. Super. Tak to byly naše první hodinky, které teda vznikly v tom roce 2019 jako první model. A původní teda první model, který měl vzniknout, ale nakonec byl vlastně druhý, jsou hodinky Minor. To jsou moje asi nejoblíbenější hodinky. Jsou to hodinky zase dedikované jinému českému příběhu. V tomhletom konkrétním stádiu vlastně jsme se věnovali závodnímu vozu Aero Minor, který v roce 1948 vyhrál vlastně ve své kategorii závod 24 hodin Le Mans. Ty hodinky mají na sobě spoustu detailů, ať už to je vlastně na té vteřinovce chronografu silueta toho autíčka samotného. Po případě i ta korunka je vlastně ve tvaru kola z převodovky, ale asi takový největší detail, který vždycky rád zmiňuji, je ten samotný číselník. Je tam vlastně na něm krásně vidět ta částečná průhlednost na ten strojek, protože ten číselník sám o sobě obsahuje přes 3400 malinkatých vlastně otvorů dírek.
Ty dírky mají ještě tu funkci, že se směrem od středu do krajů vlastně zmenšujou, takže nejsou všechny stejně velký. A díky tomu, že tady ten proces výroby nám zabral spoustu času, tak proto ten Minor vyšel až jako náš druhý model a ne první, jak jsme původně plánovali. Ten detail toho děrovaného číselníku je tam zase z nějakého důvodu, z nějakého smyslu. A protože ty závodníci, je to takový hezký příběh, oni vlastně, když tím vozem přijeli na ten samotný závod a chtěli závodit v tom roce 48, tak zjistili těsně před tím startem, že se jim to auto přehřívá. A oni museli vlastně improvizovat a museli vlastně, dá se říct, vystříhat nebo vysekat díry do čela toho auta, aby se jim líp chladilo. Tak proto konto my jsme vlastně udělali tady ten číselník, který má symbolizovat tady tu jejich akci, díky který oni vyhráli ten závod. Máme tady krásný průletý nastrojek, tady v tom případě automatický strojek od značky La Joupere, kdy teda máme tady i náš vlastně dekorovaný rotor, který zase tvarem a designem odpovídá kolu vlastně, nebo kola toho vozu původního Aero Minor. Já si je teda zkusím. To je 44. 44, přesně tak. Můžu za sebe říct, že hodinky jsou ale velice lehký, že byste třeba nečekali, když si ty hodinky vezmete na ruky. A až je to 44, tak musím říct, že sedí na většině rukou. Jinak ještě možná můžu zmínit, tady na těch hodinkách my samozřejmě děláme i různé povrchové úpravy podle toho, co buď to zákazníci chtějí, anebo jak my to standardně nastavíme. Tady jsme vlastně to pouzdro udělali leštěný, to znamená ty boky a po případě vlastně hranka i ty lunety jsou leštěný, ale v případě zájmu se dá udělat zase i pískovaný, záleží vždycky na tom klientovi. Krása. Takže tohle je jeden vlastně z vašich chronografů. Přesně tak, jsou to naše vlastně aktuálně jediný chronografy. Časem nás čekají určitě nějaký další a v tuhle chvíli jsou to jediný. Jinak ty hodinky Minor jsou určitě v tuhle chvíli naším vlastně bestsellerem napříč všemi těmi modelovými řadami. Já jsem i viděl, že máte dokonce i limitovanou edici s Fittipaldym. Ano, je to tak. Určitě se na hodinky podíváme. Pan Fittipaldi, to je velký úspěch, to se nám povedlo udělat. Takže je to 100kusová vlastně limitovaná edice, která se 2 roky zpátky vlastně začala. V tuhle chvíli už jsou jenom pár posledních čísel k dispozici. To je určitě paráda. Já bych se teďka přesunul. Vidím před sebou ještě jeden zajímavý model a to je určitě model Analog. Je to tak. Analogy ty jsme vlastně představili, dá se říct, téměř přesně před rokem. A je to vlastně modelová řada, která se stejně jako grafik Sutnar, vychází z toho názvu grafik, je to grafik analog, protože když se všimnete, tak to pouzdro je prakticky vlastně úplně totožný velikostně i tvarově, jako u těch Sutnarů. Akorát jsme pozvali vlastně českého designéra, pana Siduna, to je typograf a designér, který teda si ten číselník vlastně a celkově ten design tady té kolekce vzal pod své křídla. Takže velikostně je zase 42 ocelový, tady s úpravou černého PVD. Je tam strojek značky La Joupere, s označením G100, zase náš dekorovaný rotor. Ty hodinky jsou určitě velice zajímavé na ruce, připoutá to pozornost lidí. Určitě občas to může někoho i trošku mást, můžu říct na rovinu, protože by člověk třeba čekal, že ty čísla se budou vlastně přetáčet a ty ručky budou stát. Nicméně není tomu tak, ty čísla jsou stacionární, tak jak je tam vidíte, vlastně tak ten číselník drží. Má to odkazovat na vlastně například překlápěcí hodiny, které bývaly tady v Praze dřív na nádražích vlakových. A celý ten design vlastně teda pan Sidon takhle pojmul. Jo, ale je tu datumovka na 3. hodině, pokud se nemýlím, já jsem si dal tak pozor na to, abych se koukal na ty čísla a vidím, že ta 30 je jemně zapuštěna a že na 3. hodině je datumovka. Přesně tak, na té trojice je datumovka, takže je tam tak trošku schovaná, ale je tam, takže ten datum je tam určitě takhle přiznaný, ano. V kolika verzích ten analog ještě děláte? Kromě té PVD černé úpravy jsou tam i jiné verze? Určitě děláme to vlastně i v klasický stříbrný oceli, po případě jsme schopni zákazníkům na přání například udělat vlastně bronzový odstín. Ve velmi výjimečných případech jsme schopni dát dohromady třeba i nějaký zlacení, ale naše standardy jsou ty černý a stříbrný. To jsem si hodně všimnul na vašich hodinkách, jenom při takovým letmým pohledu, takže vy hodně využíváte vypouklý safír. Má to nějaký důvod specifický?
Asi bych neřekl, že to je úplně specifický důvod, nicméně se nám i díky zpětné vazbě od klientů potvrzuje, že tady ty vypouklý safíry nebo ty sklíčka jsou oblíbený, takže vždycky, když ten designer začne na tom návrhu pracovat, tak dá se říct, že téměř od začátku počítá s tím, že tam nějaké to vypouklé sklíčko bude. Určitě to nebude ve všech modelech, které budeme vydávat i dál, ale myslím si, že v té většině toto zůstane. Přijde mi, že jak je vypouklej, tak má takovou jako lepší viditelnost, když se na to kouká člověk napřímo, takže díky tomu vypouklení, na mě to působí, že ten číselník je větší, než ve skutečnosti je. Určitě ono to k tomu vlastně i nabádá, protože core tady u těch hodinek grafik super nebo po případě grafik analog je ten číselník opravdu reliefní, to znamená ty hodinky, ač jsou 42, můžou i působit, že jsou větší. To sklíčko tomu samozřejmě taky pomáhá. Plus my používáme teda sklíčka s antireflexem, takže i to samozřejmě hraje nějakou roli potom v té čitelnosti. Teď se dostáváme k hodně zajímavému modelu a to je Aerodynamic. Co já vím, tak ten model byl vytvořen podle prvního sériově vyráběného aerodynamického auta Tatry T77, pokud se nemýlím. Je to přesně tak, tady ty hodinky vlastně dostaly nějaké ocenění v minulosti právě za ten design, který je věnovaný těm aerodynamickým vozům, hlavně teda Tatře, ale jsou tam i jiný vzory, jako byl třeba Vikov, takže další takový aerodynamický vůz. Ty hodinky jsou, jak už ten název napovídá, dělaný aerodynamicky, ať už je to pouzdro, nebo i ty ručky, hodinová, minutová, to všechno mají být vlastně nějakým způsobem ty aerodynamické tvary, které připomínají ty vozy, které jezdily v minulém století a byly sériově vyráběný. Tady ten konkrétní model, který máš teďka v ruce, tak to jsou hodinky Titanium Green podle té barvy. Povedlo se nám tady docílit neskutečného vlastně odstínu té samotné zelené barvy, která při naklánění vlastně mění ty barvičky, jde to ze zelený do modrý až do nějaký purpurový prakticky, takže ty hodinky jsou velice hravý. A tohle je asi zase jeden z našich nejoblíbenějších a nejzajímavějších modelů, co se nějaký barvy a zajímavosti týče. Jinak teda hodinky mají v sobě strojek La Joupere, je to strojek s manuálním nátahem, takže vlastně je potřeba si hodinky dotáhnout přes korunku. Nicméně jsme chtěli klientům víc vstříc a udělali jsme to tak, aby tam vlastně byl strojek, který má 8denní rezervu chodu, což je rozhodně nadstandard, určitě se dá říct. Je to díky 2 perovníkům, které jsou v tom strojku umístěný a to těm klientům nabízí určitě velký pohodlí. Tyjo, tak to mě hodně zaujalo, protože na to, že mají hodinky 8denní rezervu chodu, tak ta tloušťka jako neskutečná, že jsou hodinky určitě. Znám více značek, které mají 8denní rezervu chodu, ale ty hodinky jsou jak puk. Tady se opravdu dokázala dodržet velmi příjemná tloušťka pouzdra versus ta rezerva toho chodu. Určitě, na to jsme, musím si říct, docela hrdí, že jsme právě takovouhle kvalitu strojku dokázali dát poměrně, až bych řekl, možná subtilních hodinek. Ta velikost je nějakých 39 mm, jsou zase titanový, takže jsou i lehoučky a na první pohled to určitě nepůsobí, že mají takovouhle skvělou funkci. Ve finále ta rezerva chodu jde krásně vidět i na tom horním subčíselníku, kde těch 8 dní se i zobrazuje. Vypadá to, jak kdyby to bylo od palivové nádrže. Přesně tak. Tohle to má evokovat, že jo? Přesně. Ano. Jsou fakt vyladěny do posledního detailu. Musím říct, že jako třeba pro milovníky i nějakých veteránů a starších aut jsou tohleto oblíbené hodinky, protože zase máme nějakých, řeknu, 5-6 základních barev v nabídce, takže jsou schopni si vybrat i nějaký, řeknu, s takovým lehkým retro vzhledem nebo s nějakým moderním. Tyhle jsou vyložené jako specialitka. Já tady vidím před náma ještě jeden model, ten je čistě dámský, jmenuje se Ida, pokud se nemýlím, a ambasadorkou je Tereza Maxová. Ano, přesně tak. Stejně jako hodinky, jasně, grafik analog jsme to IDY představili téměř přesně před rokem a máme to štěstí, že paní Tereza Maxová se stala ambasadorkou tady té naší kolekce. Ty hodinky jsou zase dělané s dalším českým designérem, respektive designérkou, s paní Lucí Koldovou, která si vzala inspiraci u pana Wiesnera, což vlastně byl český sklář. A z jeho výrobků jsme se rozhodli se nechat inspirovat a vyrobili jsme tady tu naši dámskou kolekci. Hodinky jsou možná překvapivě pro někoho a s automatickým nátahem, je to teda dámská kolekce, zase strojek La Joupere, náš rotor, je tam samozřejmě zase dekorovaný. Jinak teda hodinky se vyrábí aktuálně ve 4 barevných kombinacích. Tereza Maxová samozřejmě má vyrobený nějaký, řeknu, i
pro sebe, takový speciální dekorací. Možná můžu lehce přestínit, že nějaká takováhle kolekce na to téma Tereza Maxová bude i vznikat právě z těch hodinek IDA. A určitě je to designový, musím říct, že klientům se to líbí, rádi si to zkouší na ruku a je to vlastně takový šperk pro tu dámu částečně. To na to vypadá jako náramek, ale přitom to jsou hodinky. Přesně tak. Super, takže tohle bylo takový základní seznámení napříč tou kolekcí. Já koukám, že tady pro mě máš i nějaký speciální kusy, nebo možná i novinky, jestli bys mi mohl něco říct. Určitě. Třeba bychom mohli začít těma Aplosama. Přesně tak, to je vlastně, pojďme se na to vrhnout. Ty hodinky Aplos jsou naše kolekce, kterou jsem tady ještě nepředstavil, já jsem si to nechal schválně pro naše 2 speciální modely, které jsme téměř předevčírem vlastně dostali sem k nám do Prahy, takže to je vyloženě novinka. Hodinky Aplos jsou mířený jako hodinky pro širokou oblast našich zákazníků. Je to takový náš, řeknu, entry level, co se týče našich modelových řád. Je tam asi 12 barevných kombinací a ty hodinky mají i tu výhodu, že se dá u nich vlastně poměrně snadno měnit řemínek. Tady ten model, který jsem ti teďka dal do ruky, tak jsme udělali s pozlacením a vlastně poprvé jsme teda do hodinek takhle vsadili i diamanty. Takže jsou tam samozřejmě diamantové číselníky a ty hodinky Aplos opět se strojkem La Joupere. Já koukám, že je tam nějaký speciální dekorování na tom rotoru, vidím tam nějaké robůtky. A co signalizují ti robůtci? Ano, všimnul si správně, je to takový hezký detail, který jsme se rozhodli na ten rotor umístit a ty robůtci vlastně v signalizační námořnické řeči právě ukazují slovo robot, nebo respektive písmenka slova robot, takže takový detail, ale musím si říct, že to je zase něco určitě příjemného pro klienta vědět. Super. Tady máme stejné hodinky, akorát trošku v jiný verzi toho pouzdra. Přesně tak, přece jenom ne každý nebo ne každá dáma musí třeba nutně nosit tu zlatou variantu, proto jsme zvolili tu variantu klasicky ze stříbrné oceli. Zase jsme tam udělali úpravu částečně leštění, částečně to pískování, takže je opravdu vidět, že se snažíme vyhovět i těm klientům tady v tom směru a udělat ty hodinky tak, aby se jim líbily. Nicméně ty Aplosy můžou úplně v klidu být s přehledem unisex hodinky, že jo? Není to jenom já se klidně, ty zlaté hodinky si můžu oblíct já. Určitě, my jsme to tak i mířili, aby právě, a už se nám to v minulosti i povedlo, třeba takové to, jak se říká, hodinky pro něj i pro ní. To znamená, ty párové hodinky už jsme v minulosti dělali a ty Aplosy jsou na to naprosto ideální. Ve finále jsou to i každodenní hodinky, díky tomu výměnu řemínku se to dá poměrně snadno kombinovat, takže určitě tady to míří na většinu zákazníků. Pojďme dále. Já tady vidím před sebou model Minoru, který má velice pěkné modro-bílé zbarvení. Má to nějaký specifický důvod? Určitě má, protože, jak jsem říkal, tak Minory jsou teda obecně naše bestsellery a zákazníci samozřejmě touží a ptají se nás potom, kdy vydáme nějakou specialitku. Takže tady představuju teďka vlastně poprvé oficiálně naši novou chystanou limitovanou edici z hodinek Minor. Ty hodinky se jmenují Minor Arctic, což právě už i ty barvy napovídají vlastně nějakému, řeknu, severnímu pólu, ledu a tady tomu odkazu. Tady teda samozřejmě to, co první asi zaujme, tak je to modrý pouzdro. A modrý pouzdro je teda titanový a ta modrá povrchovka, vlastně to pokovení, tak jsme dělali takhle poprvé. Zkoušeli jsme to, chtěli jsme udělat něco zajímavého, jiného, aby to bylo pro toho klienta takový neobvyklý a myslím, že se nám to velice povedlo. Ty hodinky budou vlastně ve 12 kusové limitované edici a ten příběh odkazuje vlastně na takovou cestu na severní pól, takže určitě i to je vlastně zajímavý. Karla Běhounka. Přesně tak. Ta vzduchloď je tam krásně i zobrazená na tom sklíčku, po případě tam je takový hezký detail vlastně potom na tom číselníku, že místo klasické vteřinovky je tam vlastně udělaný i kormidlo té vzducholodi, takže to je zase takový jakoby detail. Zvolili jsme tam trošku jiný rastrování toho číselníku, takže ten průhled je tam o něco větší, ale ta bílá s tou modrou jdou krásně dohromady. Jsou fakt pěkný, ale to si tady zkouším.
Určitě můžu třeba i zmínit to, že vlastně my jsme tady ty hodinky představili, nebo teďka představujeme tady společně s tebou takhle oficiálně poprvé, ale už teď díky nějakým předprodejům z těch vlastně 12 kusů je 6 prodaných. Tam jde opravdu vidět, že co se týče ty úpravy toho modelu, tak když dva dělají to též, není to též a opravdu dokážete z hodinek udělat nějakýma těma úpravama, ať už se týká číselník, ručičky, subčíselníky, úplně jiný hodinky. Přesně tak. Tohle nebývá časté. Tím cílem určitě je právě se neopakovat se, snažit se pořád, jako když už tak vymýšlet nějaké nové věci, aby přesně, jak říkáš, potom to vlastně nebylo jen jedno na to samý, jak se říká, černobílý. Takže tady ten model, ačkoliv je to ten minor, tak působí třeba úplně jinak než ta standardní kolekce. Pak mám tady ještě jednu takovou novinku, to jsme teďka udělali vlastně z kolekce Graphic Sutnar, to znamená z těch prvních hodinek, které jsme měli. Chtěli jsme udělat vyloženě nějaké designové hodinky se zlacením, to znamená a s nějakou neobvyklou zase grafikou na číselníku. Takže jsme udělali tady tu kolekci, která se jmenuje vlastně Orbis, je to teda limitovaná edice, opět 12 kusová. Vychází z těch hodinek Graphic Sutnar. Ty hodinky jsou určitě pro něj i pro ní. Teď jsme vlastně představovali na včerejším eventu, který se takhle občas různě účastníme s našimi zákazníky nebo zájemci. Hodinky se velice líbily, už tam zase máme nějaký čísla i připravený na ten předprodej, takže je to taková zase specialitka z naší dílny. Tady na těch hodinkách můžu určitě zmínit. Můžu tě poprosit? Určitě. Udělali jsme tady teda vlastně nově i naše překlápěcí spony, který právě nám v té sbírce aktuálně chyběly. Takže máme přímo i naše. Já na to přijdu. Už to mám. Takhle, jo. Tady bylo vyloženě tím cílem právě ukázat, že zase nějaký designové věci zvládneme udělat. My jsme tam schválně nedávali ani žádný jakoby indexy čísla, tak aby ten číselník zůstal svým způsobem čistý a jenom v tom designu. Pěkný. Opět vidím tvoji zpracování pouzdra, nahoře leštěná část, tak samo jak u tady toho modelu se číselník vkládá, strojek se vkládá z vrchní strany. Ano, přesně tak. Ta kombinace toho lesku a matu vlastně za mě je takový zase hezký detail, ale zase v případě, že by klient chtěl, tak jsme schopni mu vyrobit i hodinky, buď to celomatný, celoleštěný, tam záleží. Tady u té limitované edice samozřejmě udržíme tady ten jednotný vzhled pro všech těch 12 kusů. Nakonec jsi pro mě nechal určitě něco speciálního. Ano, přesně jak říkáš, je to schválně nakonec. To je vlastně zase úplná novinka, je to nová celá modelová řada, kterou budeme teďka, začali jsme postupně hlásat do světa. Ty hodinky se jmenují Albatros. Jo. Je to vlastně podle českého letounu L39 Albatros a rozhodli jsme se, že tu naší aktuálně 6kusovou kolekci rozšíříme o 7 hodinky, takže to je úplná novinka. Asi vlastně jeden z prvních, co je má teďka i v ruce. Tenhle ten konkrétní kus, co máš, tak je dokonce ještě prototyp. Má to, myslím, dokonce i někde tady navíc. Jo, vidím. Zmíněno. Nicméně ta podoba asi finální už bude velice se blížit tomu, co máš právě v ruce. Takže jsme udělali hodinky, které já bych je nenazýval úplně jako pilotní, ale řekněme takový inspirovaný pilotníma hodinkama. Určitě s tím letadlem samotným to má hodně společného, ať už to je vlastně zase ta 8denní rezerva, která je tady v tom případě stejná jako u těch hodinek Aerodynamic, ale samozřejmě je tady zakomponová do úplně jiného designu. Tady keramická luneta a celkově ty hodinky jsou barevně přizpůsobené právě tomu původnímu letadlu. Koukám, že jste zvolili NATO strap k těmto hodinkám. To jim dává podle mě takový více sportovnější vzhled, než kdyby byly na náramku. Rozhodli jsme se tak právě schválně a vlastně tady u toho NATO strapu jsme pak udělali jeden takový hezký detail, že to není čistě jenom ten textil vlastně, ale ten textil nebo ten NATO strap je podšitý i kůží, což nám vlastně tady pan Ondřej Šíma z Prahy právě dokázal vyrobit.
Zatím jsme si připravili tuto barevnou variantu, ale myslím si, že nás čeká v následujícím roce nebo v následující době nějaká třeba další, druhá, třetí barevná varianta, kterou ty hodinky budou mít. Pěkný. Takže takhle vypadá naše aktuální kolekce. Samozřejmě občas se to mění, nějaká třeba limitovaná edice dojde, naopak nějaká jiná se ukáže. Jak vidíš sám, tak se snažíme pracovat i na nových modelech hodinek. Snažíme se komunikovat se spousty designérů, kteří nám ty hodinky pomáhají vyrobit. A já jsem si právě teda ještě přichystal i nějaký takový ty naše budoucí plány, co se chystáme dělat. Tak to bych ti možná třeba rád ukázal, jestli zeptal na tvůj názor, protože je to rozhodně něco, co nás jakoby zajímá, kam chceme mířit. Já si myslím, že nějaké takové lehké představení, jak základní kolekce, tak nějakých specialitek máme za sebou. Já se s tímto butikem určitě neloučím a půjdu se okolo podívat, jestli se mi osobně zalíbí ještě nějaké další hodinky. Vy mi dejte vědět do komentářů, jestli už znáte značku Robot, jestli jste se setkali s jejími hodinkami a který model na vás udělal největší dojem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Děkuji Matějovi, já jsem byl Honza a uvidíme se. Ahoj!